Dámy a pánové, vítám vás u tohoto dalšího dílu a dneska je tu hra Forza Horizon 5 a v první části jdeme na závod, takže zvládnu závod, tak jsem dobrý, pokud nezvládnu závod, tak nevadí, ale pokusím se, každopádně jdeme na závod, přátelé, a tohle to mám šanci vyhrát. 5 kol a zatím mi to jde jako pěkně, musím říct, takže hlavně to teďka nepodělat a budu v chillu. Hlavně v pohodě, to je jak Blesk McQueen. Výborně, první místo, let's go. Tohle půjde. Tohle půjde, lidi. A jsem první. I got it. Mám to pod kontrolou. Možná ne tak na dlouho, ale easy, kámo, úplně. Tady si můžu vyřádit normálně. To je takovej závodní okruh jak Blesk McQueenovi. Normálně easy, kámo. Úplně taková točanda tady. To je jednoduchý, kámo. Je easy 5 z 5 a mám to vyhraný, kámo. Úplně na easy geta. Zatím dobrý, zatím tak to mám vyhraný, let's go lidi. První místo a easy win, ty kráso. To jsem zabil pěkně, jsem zabiják normálně, ty kráso. No, dáme si ještě jeden zápas, ano, dám tomu like, že se mi to mega líbí. Mega se mi to líbilo a vyhrál jsem, takže my si dáme ještě jeden závod dneska. Takže jdeme na to. Já tohle zastřihnu a uvidíme se při dalším závodě. Tak máme tu další závod a my jdeme na závod, lidi. Cross country a let's go. Víte co, já se zkusím vzít to Lamborghini, ale nevím, jak to půjde s ním. Je to v doporučených, takže proč se to nevzít. A jdeme se dát ještě jeden závod a abych to pro dnešní díl ukončil, takže budu moc rád za palce nahoru, když dáte u tohohle snowboardyka, tak 10 lajků, tak bude další část hry Forza Horizon 5, anebo 20 lajků, tak bude další část, záleží jen a jen na vás. A my jdeme na závod, přátelé, v dešti, no tak to bude zajímavý závod. Cross country okruh Estadio, a jdeme na to. Kámo, v dešti, no tak to bude zajímavý závod. Docela. Bude zajímavý závod. Ještě v takovémhle počasí, kámo. Hnusným, no. Tohle bude velice kvalitní závod. Ten okruh byl stokrát lepší, ale tohle bych nějak mohl zvládnout. Jsem jako pátej, což není vůbec špatný, ale pěkný, tak už jsem čtvrtý. To jde hezky. Tak už jsem třetí, dobrý, tak tohle bylo easy. Už budu za chvilku druhý. Paráda. Tak nebudu druhý, no, skvělý. Vy si ještě doženu, kamaráde. Výborně. Že tady toho s tímhle, touhle kraxnou, výborně a jsme doma. Teď to jenom vyhrát a GG, no. Tak tohle mám vyhraný, tohle je vyhraný závod, lidi. Jako v tyhle ty bouřce to je jednoduchý vyhrát, mě easy, kámo. Tahle ta hra je prostě jak driving simulátor normálně. A skočíme tady jumpík. Tohle mám vyhraný, kámo. To nějak nic. Třetí kolo, poslední. To jsem teda zvědavý, jak to mám vyhraný, kámo. Úplně jednoduchý. Úplně easy závod. Co tady aspoň projedeme jako takový bouřce. Já bych řekl, že tadyhle ten závod je vyhraný. Takže GG, no.
No, tak tohle mám vyhraný. Let's go. Easy. Já doufám, že jste mě aspoň slyšeli, jak jste byl ten déšť, tak nevím, jestli jste mě slyšeli celou dobu, ale vyhrál jsem, takže pro dnešní video to by to bohatě stačilo. Fakt, jo. Asi jenom tobě, Alexi, nevím, ale zvítězil jsem, takže musíme se zarabovat a jako vyhrál jsem dobrý prostě v této hře. Kolo štěstí, uvidíme co. Ty peníze, ne, kávo, klaxon, běžně jedu. Magic. Pro dnešní video s Forzbit bohatě stačila, doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, budu moc rád za palec nahoru, odběrat zvoneček a udoužit čas z hry Forza Horizon 5 zase, ahoj.